Ne, s váma nikam nepůjdu. Do žádného vězení nepůjdu, co si jako o sobě myslíte? Že máte brnění a já ne, co si myslíte, že jako, že mě můžete jen tak do vězení jako prostě dostat? Já si teda nemyslím. Wow. Co tady děje? Já jsem prostě už nechtěl být s Krafem vůbec, prostě bylo to tam hrozný, tak jsem se prostě odhodlal na to, že prostě půjdu pryč a oni mi vzali všechen armor a chtějí mě teď odníst do nějakého vězení prostě. No tak v tom případě jste nejsi s Krafem, tak to je úplně jasný. To je to, že ti pomůžu. Wow. Ne, dobrý, v klidu, zase. Ne. No což ty to nemůžu. Ty nemáš armor, to bych to přijde. Musí být nějak dát. Já vás... No. Mrtvej? Jo. Počkej, pojď sem. No, tady máš. Jo, děkuju. Kdyby tě chtěli zabít. Počkej, já jsem si trošku něco Wow. Já pomůžu, tak se nám netrefím. Nemám vodu. Počkej, oni zapomněli na to, že mám u sebe ještě mejstku, takže... Máš místo? Jo. To nějaký velký Krafa, ne? Ne, jsi byl vlastně ten Lirik, ne? Byl jsem tam jeden mezi těma... Pojď. Co je? Tady kabel. Já nevím. No. Tam vůbec se mi teďka zrušila kabelka. Kde? Jo, to jdeme asi, vole. Tady. Nemá to. Kde? Jo, počkej, to jsi... Počkej, já nevím, kdo z vás je kdo. Jo, tady je další guard, aha. Jako povolali si je, nebo jak? Tohle vypadá, že nemá ty. To ten místský. Co je? V klidu zase, jo? Dobrý. Bacha, Creeper. No. Nejdeš to. Jste taká... Nemáš nějaký perly z nich? Nemám nic, já mám jako jenom tady drobet armoru a... Ani to.
No, že se mají dobře. Oh. Ne, dobrý, v klidu, nemám to tam, nemám to tam. Uteč. Já jsem v koblece. Ne. Snaž se utíct. Jo, snažím. Nemám to tam. Pojď sem. Kde seš? Wow, klientička, bacha. Vidím. Nechcem utíct? Utíkej, já budu zkusit ještě zabít. To já ti asi pomůžu, hele. Se snažit ti nějak pomoct. Bacha. Počkej, pojď sem, kde seš? Jo, zabil jsem jednou. Nice. Já taky vydám druhýho. Nice. Pojď, letíme. Jo, já nemám elitru. Aha, tak jdeme, pojď tady tímhle směrem. Tady mám blízko. Ok. No tak jsme tady měli Jo. Sorry. Jo, nemáš nějakou ender chestku, já mám nějaký věci. Jo, Prostě jednu ale- položku. Já bych se ještě podíval. Jo, dobrý, v pohodě. Já... Tak... Hele, tak asi... Kam teď chceš jít? Chceš dát Krafovi takovou menší pomstu? No, to bych velmi rád, hele. No tak já vím o jedné věži tady kousek. Máš litru? Jo, mám litru. Tak pojď, tak letíme. To myslím tímhle směrem, ale nejsem s tím moc jistý. Ok, tak letím za tebou. Jde na vesničku, jsem si přitáhnout výžry. Oh, Jestli chceš. ok. Dobře, mě si to trošičku jako nebudu. Dobře, jsem nečekal. Hele, ten druhý jak utíká, nebo... Ale... Pečku. Ten už má nebré, to jsem nečekal. Ne, tak je to gár. Jako mají docela dobrý díry už. Nějaký lidi jsem měl. Na místu jsem tebe. Omylem. Ne, nejsem si rád. Mohl bych přestat elitrovat. To jo, no. Jakoby já jsem u Krafa byl generál, no, takže... No. Ty to seš tychu, jasný. To je v pohodě. Kde je teda? Jo. O, tady. Ty to se... Kde? On tady byl? Ty neviděl perlu? No, asi jo. To seš ty tam nahoře, já jsem teď na té věži. Jo, tady nahoře. Je tam? Ty jsou zase... Se popnou se. Mě zbylo kousek. Nemusel bych furt utíkat, jakoby. Oh. Dobře, Kámo! let's go. Jak to byl nejvíc clean maze? Jej dost. Tak asi můžeme letět zpátky. Nebo jako chceš být třeba teammate?
Já už nemáš koho. Cože? Jestli nechci být třeba teammate, když teďka nemáš koho. Jako klidně, a vlastně nemám vůbec kam jít, takže klidně vlastně budu s tebou teammate moc rád, hele. Ale Hele, chceš fightit, jo? já nemám jídlo, a proto mi to nejde. Kam? Už jí došly raketky nebo co? No, trošku, no. No. Ještě pak dám. Ale jako já ti tu moji majsku klidně dám jako takovej dar, hele. To je dobrý. Já jsem dneska nějaký levý, ale. Wow. Jsem tě popnul? Jo, už jo. Jej. Dobrý, počkej, ti dám ty raketky a poletíme ještě do okurku, protože já Jo. už nemám materiály nastavení. To by mohlo stačit. Jo, děkuji. Já znám jeden dobrý obchod, tady kousek. Jo, hej, tak letíme, aby jsme mohli něco teda postavit, nějakou tu bejsku, ne? Co jde, kam? Stavím cukra. Já už to vidím, to je kousíček. Jo. Wow. Oh. To vypadá docela podobně jako tady můj hrad. Jenom já tady jenom To jo. takovou podlahu. Vypadá to docela dobře. Dobrý den. Dobré. Dobré. Ne, to nech, vole, to je byt mimochodní. Ahoj. Prošel bych nějakou třeba bílou vlnu, briky a třeba spůru z plenky. Jo. Jo, zase nějaký, něco, čím to zaplatíme. Třeba od každého sták, od každého třeba sták, nebo dva, když to jestli máte. Jo. Děkuji. Máš místo pro Já to? zaplatím, no tak ty máš? Máte shulker Já boxy, pane? já mám. Máte nějaký shulker boxy a dáte, prosím? Jo, A dva. tak jo, nějaký ty shulker boxy. Děkuju. Okay. Tak dobře, tak já vám můžu zaplatit totemem a takhle nějakýma jabkama. Berete to? Tam hodím. Je Jo, to dobrý? dobře, Nebo ještě tady můžu dát třeba polovinu. tak dobře. Tak my jdem na sklep, pane. Užijte. Jo, s vámi. Jdeme domů. Yes. Tudy nějak to je, ne? Nebo... Tady. Já nevím, jako, jestli si mě pamatuješ z těch dob, ale já vlastně jsem byl generál Krafa a já jsem vlastně to... My jsme několikrát vás hantili. My jsme jako, jestli si to pamatuješ. Jo, to si pamatuju. No ale jako fakt to tam bylo strašný. Dobře, že jsi odešel. No, cože? Dobře, že jsi odešel. No, to jako aj pro mě. Já jsem i slyšel nedávno, Jako- to teďka
Zrovna jak jsme tam teďka byli u toho borce, jak jsme tam teďka kupovali, jak jsem nedávno slyšel, že Kraft se našel nějakého nového generála nebo něco takového, nějakého lepšího prej. Jo, podle mě nějak Palarmerka nebo Jo, někoho to si takového. pamatuju, to mě říkal Royal Mine. Takže dneska není, ne, proč? Jo, ale já si myslím, jako, že prostě ta jeho armáda tak byla úplně brutální. Jako za nějakou dobu. Jo, to určitě. Já jsem hledal ten... No. Já možná si půjdu stavět. OK. Tak já asi teď slíbnu. OK. Tak jo, tak zase příště. Jo, počkej, já jsem ještě zapomněl ti tady dát, jako, kdyby si chtěl, tak tady máš shield. Dám. To je pík. Tak to jsem rád, že se ti Dík. líbí. Dík moc. Jo, tak čau. Čus.